Mým dnešním milým hostem je pan Petr Brichcín, jednatel a konzultant vzdělávací a poradenské společnosti TCC. Dobrý den, pane Brichcíne. Dobrý den. Dobrý den. Pane Brichcíne, budeme si dnes povídat o datech. Budeme si povídat o tom, jak vy aplikujete data pro to, aby z nich měli co největší prospěch vaši klienti. Mohl byste našim divákům, kteří neznají TCC, firmu v krátkosti představit? Já mám radost, že TCC vlastně už píše 25. rok svého působení. My působíme nejenom na českém trhu, ale zejména prostřednictvím naší sesterské firmy TCC Online. Působíme vlastně už i v rámci evropského kontextu a to, čím se zabýváme, je možná schováno už v těch třech písmenech, tak jak je máme, která symbolizují, tvoříme cesty k cílům. Pomáháme našim klientům dosahovat lépe jejich výsledků prostřednictvím rozvoje lidí. Pracujeme s výsledky diagnostik, assessment center, zabýváme se rozvojem, výběrovými řízeními. Ta naše škála je veliká. Já někdy to říkám tak, že jsme vlastně takový desetibojaři, kteří mají tu disciplínu desetiboj, ale ne v každé disciplíně nutně jsme teda světoví mistři, v některých jo, si myslím, ale že ta naše hodnota je v té komplexnosti, kterou můžeme poskytovat našim klientům. A taky se někdy stává, že klient přijde s nějakým očekáváním a ve vzájemné diskusi potom, když budu zůstávat u té metafory, zjistíme, že možná to, co přesně potřebuje, není trénink na 400, ale třeba na skok do dálky. Petře, když byste měl jmenovat několik důvodů, nebo spíš projektů, pro které si vás firmy vybírají, které by to byly? Já myslím, že máme docela pěkné jméno v té oblasti, která pomáhá náboru a výběru, to znamená v oblasti Assessment Development Center, a že se nás firmy vybírají právě ve chvíli, kdy spíš potřebují nějakou komplexnější zakázku. To znamená, pokud uděláme nějaké development centrum, tak potom k tomu navrhujeme i design dlouhodobějších rozvojových programů, ať už to jsou takové ty klasické manažerské akademie anebo něco jiného podobného. Tam si myslím, že jsme dobrými partnery. Vy jste zmínil, že jste spíš než těmi vyhraněnými stovkaři, těmi desetibojaři. Mm. Pokud byste měl jmenovat, nebo spíš říci to, když klienti s vámi spolupracují na projektu, jak vás potom hodnotí? Protože tam je důležité to, co si myslí klienti o vás, to, co si myslíme sami o sobě, není až tak důležité. Co často zmiňují? Jaká je tam přidaná hodnota pro ně? Když bych to možná v tuhle chvíli teda naopak rozsekal na ty různé části, tak my máme klasicky velmi pěkné hodnocení na naše lektory nebo na ty rozvojové programy, kde oceňují u našich lektorů, koučů, jejich životní, odborné zkušenosti i způsob, jakým pracují. Tam občas se to objeví. My samozřejmě používáme takovou tu škálu hodnocení klasickou, takový ty happy sheety, jak jsou bezprostředně zákazníci spokojeni nebo účastníci těch kurzů. Čas od času se tam objeví na 10-stupňové škále hodnocení 11 nebo 12, tak z toho máme radost. Ale když bychom nezůstávali jenom u toho klasického, u té klasické hladiny, jak to účastníky bavilo, nebo jak jsou bezprostředně spokojení, tak jak jste zmiňoval, že se snažíme pracovat s daty, tak se snažíme pracovat dál s daty a snažíme se nějakým způsobem měřit dopady těch našich aktivit. Pokud je to v oblasti náboru výběru úspěšnosti, třeba assessment center, tak tam ta zpětná vazba prostě, řekl bych, je s nějakým časovým odstupem, ale spočívá v tom, jak je ten, který vybraný kandidát úspěšný. Pokud jde o ty rozvojové programy, tak tam se snažíme to měřit s dalšími nástroji, jako je třeba 360-stupňová zpětná vazba nebo různé typy průzkumů zaměstnanecké spokojenosti. U některých oblastí, u některých segmentů samozřejmě pro nás je důležitá i zákaznická zkušenost, zkušenost zákazníků toho našeho klienta. A řekl bych, že tak někde na vrcholu, a zatím bohužel takových projektů nemáme moc, jsou situace, kdy se snažíme, aby v rámci těch našich programů
účastníci pracovali i na svých interních projektech a ty jim přinášely nějaký měřitelný efekt. Takže jsou i projekty, kde jsme schopni dokonce spočítat, jestli ty takzvané náklady na vzdělávání, na rozvoj lidí byly opravdu investicí, jestli se to vyplatilo nebo ne. A v některých případech to vlastně můžeme vyčíslit. Petře, co mě osobně zaujalo při přípravě našeho rozhovoru, bylo to, že vycházíte často z poměrně tvrdých, až jako výrobně nastavených principů, jako je třeba princip Lean, nebo další vlastně metodiky, které vychází z výroby. Můžete našim divákům přiblížit, proč jste se rozhodli pro právě tyto principy a jak jsou užitečné pro vaše klienty v oblasti vzdělávání? Děkuji za tuhleto otázku, protože inspirace tou oblastí lean managementu je pro mě osobně docela důležitá. Já jsem měl možnost řadu let pracovat jako personální ředitel ve výrobní firmě, která hodně byla zaměřená na využívání těchto metodik a zjistil jsem, že vlastně, teď jsem chtěl říct, že mnoho z nich, ale skoro uvažuji, že možná úplně všechny ty osvědčené metodiky, které fungují v rámci výrobních procesů klasicky a dostává se to čím dál tím víc i do jiných oblastí, jako je zdravotnictví, já nevím, řízení letových provozů a tak dál. Takže to jsou techniky, metodiky, postupy, které se krásně dají překlápět do těch typicky jako měkkých oblastí. A někdy, když se řeší prostě time management nebo když se řeší práce s prioritama, tak třeba taková technika typu 5S, což se dá vygooglit, pokud byste potřebovali, tak si myslím, že na to krásně sedí. Jiná technika, 5x proč, krásně se dá používat na zjištění příčin, proč jsem ve stresu třeba. A že to jsou věci, které pomáhají, jsou osvědčené a přišlo mě to vlastně líto, to nepřeklápět do věcí, který můžou být užitečný nejenom v té práci, ale i v osobním životě. A pak se to krásně i prolíná zase zpětně. Když jsem zmínil třeba tu techniku 5S, tak velmi často řadoví zaměstnanci to nenávidějí v těch fabrikách, protože to je prostě otravný a musí tam jako něco hlídat. A když si to najednou propojí s tím osobním životem, stává se to nějakým komplexním přístupem, tak se to žije prostě daleko líp. Takže tohle je ten důvod. Můžete třeba našim divákům, kteří absolutně teď netuší, o čem se bavíme, přiblížit, co to znamená například ta technika 5S? Technika 5S je vlastně tak, ten název je původně odvozený z pěti japonských slov. To první slovo je sieri, znamená sortíruj vlastně, česky bychom řekli. Je to takových pět kroků, který původně byly zaměřený na to, aby se udržel pořádek na pracovišti, aby příčiny nepořádku nespůsobovaly nějaký problémy. A to nejsou jenom, řekněme, pracovní úrazy, které tam někde můžou hrozit, ale zejména ten lean management, pro ně je velký téma zamezení plýtvání. A nepořádek je velký zdroj plýtvání. Nevím, kde co je, hledám to, ztratil jsem to, není to pořádně udržovaný. A možná někteří z těch, co nás teď v tuhle chvíli poslouchají, jak se řídí takovým tím pravidlem, ale s tímhletím ti doháje, pořádek je pro primitivy, inteligent ovládá chaos, jo? Což někdy je i v tom přístupu běžným. Ale v těch fabrikách to začalo mít velký význam ve chvíli, kdy se střídají směny. A já sdílím to svý prostředí s někým jiným. A to, že já v tom mám nějaký pořádek, nemusí být stejný systém pro druhýho, ale my vlastně každý z nás sdílíme ten svůj vlastní život s někým jiným. A má cenu být nějak přehledný, mít ty věci uspořádaný. A těch pět kroků k tomu směřuje. Vedle toho oddělení podstatného od nepodstatného, používám to, nepoužívám, to je ten první krok. Tam jsou takový slova jako standard, stále čistit. Pitom je, že tím posledním S je slovo sebekontrola. A na to teda hodně narážím i v těch rozvojových programech, protože je spousta věcí dneska, že? Těch informací, které mám k dispozici, jsou mraky, že dneska už jako lidi neohromíte nějakou jako extra novou myšlenkou. Jo? Prostě všecko tady bylo, my to vlastně všecko známe, akorát to neděláme. A někdy, když přicházíme ke klientovi, tak se to dá shrnout jako takovým jako takovou větou nebo souvětím,
tohle máme, to máme, akorát to nefunguje. Jo, nebo není to funkční. A tam je někde schovaná ta sebekontrola, to bych se asi rozpovídal úplně dalším tématu a na to asi dneska není místo. I přesto, že jste jednatelem společnosti, jste zároveň konzultantem. Jaká je vaše hlavní specializace? I tady bych jako šel trošku do té metafory o tom deseti bojaři. Já možná spíš bych řekl ještě, co dělám rád. Jo? A já rád dělám individuální věci typu koučování, popřípadě mentoringu, kdy je to blízko vlastně mý původní profesi a to je psychologie. A velmi často se tam člověk dostává do podobných situací, byť ty žánry jsou z principu odlišný. A když se míchají, tak to není dobře. Ale dostáváme se k nějakým prvkům, který mám možnost zažívat třeba u klientů nikoli biznisových, ale řekněme, když bych šel do té oblasti terapie a tam ten posun lidský, jo, nejenom ten dovednostní, že jsem se něco naučil, že se posouvám jako osobnost, že se posouvám lidsky, tak na to si tam člověk může šahat, tam můžu být blízko a to mám rád. Mm-hmm. Když se podíváme na požadavky vašich klientů a na aktuální trendy, vnímáte určité trendy jako dominantní nebo nově se objevující? Co vlastně firmy po vás chtějí teď? Je taková původná věta vždycky, když člověk jde na nějakou opětovnou zkusku s klientem, když jsme se chvilku neviděli nebo jsme jeli na nějakým projektu a potkáváme se, tak je taková věta, a co jako máte novýho, jo? Nebo jaký jsou teď nový trendy. A řekl bych, že tady to očekávání klientů je daný tím, jak jsou dneska pracovníci v té oblasti HR hodně vzdělaný. Já teda musím říct, že vnímám ohromný posun mezi tím, jak to bylo třeba před 25 lety a že to spíš byly při vší úctě, zejména k dámám, který v té době působili, spíš takový referentky vzdělávání, který dostali za úkol obstarat nějaký název školení, tak pátrali, kdo by to byl. Dneska musím říct, že se potkáváme s lidma prostě velmi, velmi kvalifikovanýma a ty samozřejmě sledují ty trendy a doptávají se, jestli to taky děláme. To, co v uvozovkách dneska třeba frčí, nebo co je poptáváno taky z různých důvodů, je třeba téma cross-generačních týmů. Tohle to je velký téma, firmy to řeší. A zase myslím, že to je téma, který se dá krásně prokloubit nejenom pracovně, ale i osobně. Jo? Že řada lidí má doma toho puberťáka a teď má pocit, že ty puberťáci v té práci jsou taky a teď se jim to tam prostě mele. A je potřeba ukázat, že se musí domluvit. Tohle to je jedno z těch témat. Samozřejmě teď ještě chvilku pofrčí, myslím zase, že potom zastavil na odezní, tak je téma využívání umělé inteligence. Tohle to jsou prostě ty trendy, o kterých se mluvím. Ale možná, když bych se podíval na tu umělou inteligenci, tak velkou naději, kterou já si s tím spojuju, je to, z čeho my bychom chtěli dělat věc, která je opravdu užitečná. Jo? Ty trendy někdy jsou takový, že je to prostě módní. My se hodně snažíme pátrat a Simon Sinek by z toho měl radost, byť jim to úplně jedno, tohle neuvidí určitě, že pracujeme s tou otázkou proč. Jo? Jestli chcete dělat tohle, co vám to má přinést. Jestli chcete pracovat s tématem cross-generačních týmů, proč to je? Protože si to někdo z vaší mateřské firmy zahraniční objednává, protože to je prostě trendový, anebo vám to opravdu něco může přinést? Jaký má být ten užitek? A jedna z věcí, které my si myslíme, že jsou velmi užitečné, je, jak se snažíme tím principem FIDA, který používáme, fakta, interpretace, doporučení, akce, stavět nejenom na těch faktech, který máme k dispozici o tom, co by bylo užitečné, aby ty lidi uměli zaměřovat ty rozvojové potřeby, aby to nebylo tak, a všichni teď půjdete na téma manažerské dovednosti římská 1 a ty zkušenější na římská 2, ale aby tam byl takovej ten individualizační prvek, který vidíme v celé jako řadě jiných oblastí biznisu. Jo, dneska už jako u toho auťáku už si vlastně navrhujete individuální řešení. Jo? Máte tam ten konfigurátor
A my díky i spolupráci s našima kolegama v TCC Online dneska umíme měřit i vhodné způsoby toho rozvoje, protože někdy ty situace, když se dostáváme na kurz školení, takový, který není individuální, a teď je tam 12 lidí, někdy víc, měl jsem teď možnost dělat kurz pro 80 lidí, kteří tam byli jako najednou, tak mám pocit, že to je jako dělat koncert, na který vám přijdou od dechovkářů přes ortodoxní rockery pro vyznavače klasiky a trefte se do toho. A ta individualizace v kulisách blended learningu nám dává smysl a tohle to by byl třeba trend, který, nebo to, o tomhle to mluvíme, když se nás ptají, co máte novýho. Čím vy vnímáte největší posun od té doby, co jste začal v TCC pracovat, až do dneška? Vy jste zmínil jednak výrazně vyšší kvalifikaci vašich klientů, jo. Že mají daleko větší přehled a jsou to daleko větší odborníci. Jo. A je tam ještě nějaká další oblast, kterou, nebo nějaký trend, nebo nějaká zkušenost, kterou jste získal a říkal jste si, jak tohle je teda opravdu posun? My jsme se snažili pracovat i s těma principama blended learningu nebo online vzdělávání, nikoli teda e-learningu klasického, ještě před tím rokem 2019, že jo, před tou koronou. A velký posun já vidím v té době postkoronový, že to hodně otevřelo náruč klientů k novým řešením, které jsou postavené i na nějakých technologiích. A hodně se objevují takové ty prvky mikrolearningu. A teď bych tady mohl dělat reklamu některým dalším společnostem, ale myslím si, že jsou tak známí na trhu, že tohle naši posluchači určitě znají. Takže třeba ten posun od toho využívat mnohem víc tu technologii, ten tam je. Druhá věc je hrabalovsky postřižiny. Jo? Pamatuju si, že byly doby, kdy se jelo na týden na školení, že jo? Nebo byly dvou, tří denní formáty v kuse. Když to ty lidi přežili, tak je otázka, co si vůbec jako přinesli domů. A dneska hodně vidím to zkracování, spíš segmentování těch oblastí na specifické dovednosti, to znamená ne třeba oblast komunikace, ale zúženě na poskytování zpětné vazby nebo na poskytování negativní zpětné vazby, kde se můžeme dostat klidně do půldenního formátu, ale věc, se kterou my jsme pracovali vlastně už taky dlouho, je upevňování, taková ta trvalá udržitelnost těch znalostí, která docela, řekl bych, zadarmo nebo loukostově se dá udělat tím, že máme takový ten hlavní proud a potom existuje nějaký follow-up setkání, kde upevňujeme, reflektujeme ty získané znalosti. Další věc, možná teď, že jsme se rozkecal moc. Povídejte. Další věc, se kterou rádi pracujeme, a je to takový, trošku asi kanibalizujeme tu naši situaci, je, že se snažíme, aby jsme tak empowerment, se tomu říká, uschopňovali ty naše klienty, aby řadu věcí se jako dělali sami. To znamená ty doby, kdy si společnosti, které to dělali, velmi hlídali know-how v oblasti Assessment Development Center, tak my říkáme, jako my vám vyškolíme ty interní hodnotitele, protože to je prostě pro vás daleko užitečnější, než když vám tam budeme chodit. Nebo pokud jste s náma na vzdělávacím programu, tak se snažíme ty účastníky vést k tomu, aby přemýšleli o tom, jaký dopad to bude mít nejenom na ně, ale i na jejich okolí, aby se tam to know-how předávalo. My tím sice asi přijdeme o pár tréninkových dnů u toho klienta, ale máme šanci ho posunout a společně potom mít k nějakým věcem dalším. Petře, na co se nejvíc těšíte do budoucna? Jo, říkal mi kamarád, že ho zaujala servírka v jedné kavárně a tak se jí ptal, jako slično, do kolika děláte. A ono říká, do 65. A tak bych řekl, že se nejvíc těším na důchod, ale já se asi nedočkám. Tak se těším na takové ty chvíle, které mám už teď možnost zažívat, když opravdu vidíte, že to, co děláte, je k něčemu. Mm-hmm. Že to má nějaký smysl. Ono to ne vždycky jako vidět je. Ono je to vidět třeba u těch konzultantských činností, u té lektorské práce ve chvíli, kdy
ty účastníci odcházejí a vidíte, jako, že tam mají nějaký aha efekty, ale to jsou takový prchavý momenty. Ale když se to vrátí s odstupem času a vidíte, že to nebyl jenom prchavý moment, že tam něco roste dál a vy jste kdesi tam jako mohl být u toho, jo? Tak ne, že bych jako přeceňoval nějak tu svoji roli u nějakých věcí, ale to jsou věci, které mě přinášejí radost a na ty se těším i do budoucna. Já vám chci poděkovat za velice zajímavý rozhovor. Přeji vám, abyste si užíval co nejvíce smyslu vaší práce a přeji vám samozřejmě co nejvíce spokojených klientů. Moc děkuju a děkuju i vám za trpělivost. Na shledanou. Thank you.